Hezký den, tak já jsem moc rád, že jste přišel na ten dnešní workshop. A co vás zaujalo na Amazonu? Tak je to, myslím, tak, jak říkáte správně v těch průvodních videích, je to zkrátka největší tržiště na světě, kam lidi chodí nakupovat a to je, myslím, samou sobě docela motivace, když má člověk touhu něco vyzkoušet, tak myslím, že to je dobrý trh. A vy jste začal kdy s Amazonem? Jak dlouho už podnikáte? Přišel jsem, podnikám velmi, velmi krátce, přišel jsem vlastně na Megabiznis 2. Takže nějaký měsíce to běží a jsem teď v procesu, trochu zaostávám, ale jo, postupuju podle... Teďka máme 8. týden, tak to jsou 2 měsíce, necelý, ještě máme zítřek, kdy to prostě budou 2 měsíce, tak co jste všechno stihnul, v jaké jste fázi? Jsem ve stádiu vlastně výběru dodavatele finálního, to znamená, mám asi 5 výrobců poptaných v Číně, a dneska postupně dostávám vzorky, na základě kterých se budu rozhodovat, kdo bude ten finální partner pro ten můj biznis. Zažil jste nějakou těžkou chvíli, kdy jste si říkal, že je to těžký, že to nezvládnete, že jste se třeba do toho neměl pouštět? Co byl takový největší problém? Já v podstatě musím říct, že nezažívám žádnou těžkou chvíli, že jsem se rozhodnul a mám to tak, že zkrátka to rozhodnutí, že musím vytrvat, takže postupuji, i když ne tak rychle, jako probíhá kurz, tak těžká chvíle asi ne, pořád prostě doufám, že to dotáhnu do konce a dělám pro to všechno. A tak naopak, co bylo dobrý, co třeba jste říkal, jste si myslel, že bude těžký, ale pak ve finále to byla úplná pohodička. Co třeba vás překvapilo, že bylo úplně jednoduchý? Musím říct, že docela jednoduchý je následovat ten kurz. Máte to docela dobře zpracovaný, takže já jsem spokojený s tím, jak to funguje. No. A do budoucna, když máte tady ten návod, už jste absolvoval určitou část, tak máte pocit, že to je všechno reálný, že to dokážete, že třeba na Vánoce, které jsou pár měsíců před náma, tak budete tam mít produkt, budete prodávat, bude se dařit. Můj cíl je takový, že určitě do konce prázdnin chci mít produkty naskladněný a začínat nějaký prodej. Nemám moc velký oči, mám prostě stanovený nějaký svoje cíle a jo, doufám, že do konce roku budu se usmívat, protože tam už něco proběhne. Tak a co vám doříct, to podaří. Děkuju. Jo, děkuju. Díky.